Kde jsi uprostřed polí? Nikde nic? Když tu najednou... Pane bože, to je kůň? Dobrý den, koni. Dobrý den. Co jste nám přišel ukázat? Svůj klacek. Tak na to se teda podívám. To se podíváte. Klacek a v báglu? No bágu jasně, kde jinde by byl klacek, prosím vás. To jsou dneska koňové teda. To je vážně klacek. No jasně. Frisbee! No, dá se s tím házet. Předpokládám, že to je na oběti zoufalství. Jo. Menší. Kdyby bylo potřeba. Až se z toho někdo posere. Nebo? Šáteček. Rukavička. Tak. První věc, co uděláme, podíváme se, jestli máme baterky. Máme je tam. Máme baterky? Ale varta, no. Tu už moc nevartujou, dáme nový. Schováme. Vartes da smartes! Tak. Máme Panasonicy. Ty stály 35 korun na nádraží v Kolíně. Potřebujeme 4. Proč 4? No, 3 je málo, 5 je hodně. To dává logiku. No, samozřejmě. Když se podíváme na obrázek, se tam mají strčit. Čertův obrázek. Plus na plus, minus na minus. Dívka k dívce. Tak, dívka v dívce. Zkontrolujeme. Tak to jak funguje. Nepotřebujeme, jsme velký kuci. Tak, a teďka si sestavíme tyč. Vypadá to jako berla mrazilka. Je to taková berlička. Takhle si ji upevníme. Tak. A máme berličku. Takhle to vypadá jako klasická francouzská hůl. Ale my z toho uděláme koňskou hůl. Výborně. Tak. Jakým způsobem? Máme tam takhle sondu. To je to malý kulatý nebo velký kulatý. Já myslel, že jsou jenom anální sondy. No, také můžou být. A nás bude zajímat tahle ta sonda. Tak.
Musíme se trefit šroubečkem do dírky, výborně, dobře já. Kolíček vždycky patří do dírky. No jednoznačně, nebo na matku. Tam šulicháme. A dáváš svůj kolíček na tvoji matku, koni. No, říká se to o mně, ale ještě, respektive už ne. Tak. Dáme kolistka, necháme bejt. Tak, dali jsme ovládací jednotku na tyč. Teďka, aby nám to fungovalo, musíme sondu připojit k ovládacímu zařízení. Nesmí nám to padat jako solní penis. Tak. Jak velký je sloní penis? 2 metry. To je ale sakra penis. A nebo má 1,80 m a bydlí na Pražském hradě. Nejde to. Ne. Tam je takzvaný výkus, jak se tomu A je tam. odborně říká. Tak zašroubujeme. Tak, detektorek máme složený. Co potřebujeme dále? Velký detektor. Velká lopatka Československé armády. Vydrží všechno. Malý detektor. Takzvaný Robertek. Das ist sehr gut. A malou lopatku. S pouzdrem? Bez pouzdra. Jak na kytičky. Tak. A abychom nerušili, vezmeme si sluchátka. Jaká sluchátka? Na uši. Proč? Abychom nebyli slyšet. Dobře. Tak a to je všechno. Pokud budeme chtít, můžeme připojit i větší koláč. Proč budeme chtít? No, jestli bude v poli málo nálezů, můžeme vzít velkou sondu. Bude v poli málo nálezů? To uvidíme. Dobře. Proč to tam dáváš? No, aby měl sluchátka připojený. Kuň si vzal sluchátka. Když kuň konečně nastěloval sluchátka, můžeme se podívat, co mu tam hraje. Koni, to myslíš vážně? Nepřišli jsme sem dělat něco jiného? Death metal můžeš pouštět ve stáji. O, už dobrá, no. Jo. Máš hlad? Mám hlad, že bych sežral sedníků 5. Našel jsem ztracené mládí. Co to ten kuň našel? Nejsou to hodinky? Nejsou to strašně drahý titanové hodinky? Nikomu to neřeknem. Neřekneme to nikomu. Já mu je nedám. A jsou moje. Tak. Jako se další, no. Výborně. Tak, zakopeme díru, aby po nás nic nezbylo. A jdeme dál. Kde mám lopatku?
Tak, jsme na poli a chceme hledat. Co pro to uděláme? Půjdeme na pole. To půjdeme, ale nejdřív ho nastavíme. To pole. To je to. Aby tady bylo. Bo tady už je. Tady je to nechal. V pořádku. A nastavíme detektor. Pole nastaveno. Výborně. Detektor nenastaven. Jdeme na to. Jdeme na to. Tak, podívám se, tamhle mám. Co to je? Drát? Obrovský a neuvěřitelný drát. A ne jeden. Tak, potřebuju si, jakož tady mám dráty, to znamená, že tady mám co? Dát pozor na cikány. Ne, mám tady interference. To znamená, tady jsem si nabolil stupeň a zmáčknu takhle AU. AU neznamená aurum, čili zlato, ale znamená Ale že to bude bolet, když na to chmátnu. Tak, bude to AU. Nastavíme detektor na interference, což znamená, že se fázově posune trošku. Tak, výborně. Tak, co potřebuji nastavit dále? Slyšíš ten hluk z toho? To taky slyší. Potřebuji nastavit takzvaný threshold. To je takový to bzučení. Threshold nám slouží k tomu, aby se nám líp identifikovaly cíle. Takže si nastavím. Můžu větší nebo menší. Nechám si ho takhle. Tak akorát. Takhle na desíce třeba kousel, tady je dobrý. Tak, dál hlasitost. Víc, míň. A počet tónů. Hodně, míň, ještě míň, úplně nejmíň, 1. Protože jsem velký kůň, dám si hodně tónů. Ej, polyfonní melodie. Polyfon. Tak, a ještě si nastavím citlivost. Jak je ten detektor citlivý. Ne na mě, ale na pole. Můžu zase ubrat, nebo přidat. Já si tam nastavím takhle, 22, to je pěkný číslo. To Tak se mi líbí. akorát. Tak, prd a ještě si nastavím odladění půdy. Protože půda se taky musí naladit. Když na ní dáme hodně věcí, tak se musí po zimě Ladit vyklidit. Ladit a vyladit. Tak, máš na další caplík. Tak. A pumpuju. Pumpuju. Až neslyším vůbec nic. Tak. Detektor je naladěn. Ještě můžu si zapnout také jedno tlačítko a pumpovat automaticky. Také se hezky pumpuju. Jako když pumpuju kolo. Tak, mám nastaveno. Teď jsme slyšeli zvuk staré segy. Tak. Nastavím si tam, můžu tam nastavit, jestli chci hledat jenom železo, nebo jenom barevníkovy, nebo všechno. Já chci úplně všechno, takže půjdeme úplně všechny kovy. A můžeme jít. Detektor je nastaven. Tady máme nějaký bordel, a to ještě nastavím ještě větší, aby to dělalo ještě větší randál. Ideálně. Tak. Tady máme železo. Vykopeme železo, Kůň chce železo. dáme rozběru. Ano. Když ne my, tak někdo jiný. Nebudeme je tady zmiňovat. Tak. Nebuďte xenofobní. Tak. Tady máme takzvaný pinpoint, čili kde je nejvyšší tón, je nález. Máme ho zhruba tady. Tak a jdeme na věc. Tak. K nálezu musíme být velmi opatrní, protože tady můžou být šilně moc dlouho. Já myslím, že hovna. Ale. Tak, zapnu si pomocný dohledávací detektor. Funguje? Funguje. Tak a teďka jsem zapomněl, kde ten nález je. No. Nevadí. Znova. No, tady jiný nález, a to nevadí.
Tak. Je tady. A? Tak, opatrně, abychom toho nepoškodili. Ha! A našli jsme něco. To je původní model pyramidy. Nebo ne? Ano, Jo, je. Nebo je to zarážka pod koně. nejsou v tom ještě starodávní Egypťané. No, možná. Ha! No nic. Jdeme dál. Dáme do kapsy. Je v kapse. Protože bordel po sobě, co? Nenecháváme. Tak určitě. A zakopeme díru. Tak. Tak já si to odkopnu. A je tady. Já ho nikde nevidím, tak si zase posloužím. Zase kus bordelu. My lidi a koni jsme strašní prasata. Všude necháváme bordel. Dáme do kapsy. Je v kapse! Je v kapse. To je dobře. Dobré. Bordel. A zase kousíček bordelu. Další bordel. A bordel je kde? V kapse. V kapse. A co jáma? Jámu nezakopeme ji, necháme ji bejt. I ne, dělám si vás šouvky. Zakopeme. Jáma je zakopaná. Tady mi to nějak pípá. Přesně takhle pípal detektor, když se blížili vetřelci. Co tam bude? Poklad. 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 Kam dáme poklad? Do kapsy. Do kapsy. A tady někde je. Ha! Je tady! Není to lžíce? Je to lžíce. Lžíce! Lžíce! Kam dáme lžíci? Do kapsy! Do kapsy! A je v kapse.
V kapse. V kapse. A co s jámou? Žádná není. Není. Zjeli jsme z lovu, něco málo jsme ulovili, tak by bylo dobrý si odpočinout. Co uděláme? Uděláme si čaj. A jaký si uděláme čaj? Čajovatej. Dáme si čaj. Twinings Earl Grey. Je to čaj sypaný, není to nic pytlíkovýho. A jak ho uděláme? Tadyhle mám konvici, dáme vařit vodu. A už se vaří. Ideální teplota může být klidně i 99 až 100 stupňů, dokonce i 101 už prý nejde teda. Jenom za určitých tlaků, že jo. Počkáme, až se nám uvaří voda a mezi tím si tady dám mlíčko. Plnotučné. Proč nemůžeme mít standardní pytlikový čaj? Protože je hnusnej. Tak. Gop, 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 gop. Máme mléko. Tak. A abychom se nějak odměnili, navřím si talíř. Napekl jsem. Kolonáda. No kolonáda, jasně. Tak. Tak. Ein. Zwei. A 100. Drei. Tak, a teďka počkáme, až se nám uvaří voda. Takže si takhle připravíme. Šálečky, táce a lžičky. A ještě tady mám cukřenku. Můžu dát pauzu. Tak, voda se nám pomalinku ohřála. No vlastně rychle, no je to rychlovarka, že jo, to se musí rychle ohřát. Tak, Bouchne to, vyhoď to. máme vařeno. Tak, co uděláme teďka? Máme prostřeno. Nemáme prostřeno. Tap, tarata. Tak, připravíme si té. Konvice je to plus minus. Plus minus. 1, 2, 3. My jsme bra Führer. 3. Shit. Tak, a teďka je potřeba ten čaj zbavit nečistot. Takže tam naleju trošku vody, zakvedlám s tím a trošku ho takhle přefiltruju. Máme tam drobný bordy, ale to vůbec nevadí. Čaj se nám trošku nastartuje tímhletím procesem a bude takovej vyzrálejší. Potáhne pěkně od spoda. Potáhne od spoda. Voní. A zalejeme. Normální koňové by ho nechali louhovat třeba tak 3-4 minuty. Ale my úplně nejsme nějaký hej nebo počkej. Máme rádi silný. My nejsme normální. Tak si ho tam necháme celé, abychom nebyli vykolejenovaný. Tak. A čaj můžeme podávat. Nepřepínejte kanela. Ahoj. Ahoj. Vítáme vás tady. Jak jste si jistě všimli, připravili jsme vynikající čaj. Tady je, jak víte, občerstvení.
Vys předchozí příprava čaje a No svíčka ještě tam taky je. opravdu tam je svíčka. Vlastně. Svíčka tam svítí. Zelená. Zelená svíčka. Takže jestli vidíte zelenou svíčku, tak se nám okamžitě přihlaste a dostanete jedno balení koňských sušenek zdarma přímo pro vás. Jenom jedna, no. Co vlastníš koní? Tak, no. Pak se podělím, no. Co je nás vidět. Nesmíme se rozmazlovat. Pak, jo. No a co máme teďka v plánu, člověče? Byli jsme na poli, Byli jsme v kuchyni, tam taky. takže by to chtělo něco na závěr. Máme čaj, ne? Stačí. Nebo ještě něco? Já bych si přečetl denní tisk. Co ty na to? Denní pisk. Koní pisk Koní. Koní. nebo sloní? No tak, Koho to tam honí? četni. Tak, co máš ty za noviny? Já mám připravenou specialitu, kterou ti ještě neprozradím. Spíš by mě zajímalo, jestli máš něco, s čím by ses chtěl podělit. No, já si také dám čaj. Takže čaj. Tady, člověče, povedz. Povedz se, moc dobrý. Tak já to hned vyzkouším. Pro nás koně je všechno těžký, člověče. Musíme mít takovýhle slánky. Já si myslím, že když bychom měli všechno jednoduché, jako ty obyčejní lidi, tak by to nebyla ani žádná pořádná konina. No tak. Konina to bude určitě, že jo, ale záleží na tom, jak jako dobrá, no. Tahle bude vždycky ta nejlepší. Nejlepší. Já bych slal oplatku. Je, uplatka. Uvařil jsem? Delikatesní čaj. No tak teď. Tak podíváme se, jaký máme noviny. Inu, řekni nám něco, co by nás nadchlo. Aha! Opravdu? Podráz na Gota. Ne. Tak to podrazil, no, tak se nedá svítit, no. Máme dál. Myslíš, jako, že mu někdo na chodníku podrazil nohy? No tak určitě. Tady nějaký Volkswagen, tady to píšou, ale zase nějaký podraz. Ne. Ale 1000 mrtvých. 7 milionů tun jedu. A mrtví k tomu. Ne. Roční účet za dieselový podvod pod značkou Volkswagen. Ztratit dobré jméno a desítky miliard euro. To je současný osud německé automobilky Volkswagen. Němci montovali do dieselových motorů šidítka, aby skryli skutečnou hladinu vypouštěných oxidů dusíku. Důvod utajování, tyhle smrádky zabíjejí. My smrádky taky občas jako zabíjejí, ale vlastně tak jako, aby to byl takový podvod století, jo, nevím. Ach jo. Ne, přátelé. Řekněme si to otevřeně. Hodnoty, které mají dnešní auta. Kdo z vás, a upřímně, kdo z vás se o to kdy zajímal? Zajímal ses o to ty koni? Ne. Proč ne? Tak je to auto, jezdí to jsou to staré, teď. Přesně tak. Někdo to vyrobil, někdo to navrhnul, někdo to k tobě dopravil, někdo ti to prodal. Ty s tím jezdíš. Pak nějaký vyfuk, nějaký plyny, koho to mastí. Neříkám, sázejme denně na ulici, brikety. To ne. To ne. Ale proč dělat z komára velblouda? Nebo z komára ještě většího komára. A nebo třeba sloního komára. No tak, podívejte se, přátelé.
Já si myslím, že to je jenom jedna obrovská hloupost, jak na někoho, od někoho upoutat pozornost. Jak z někoho dostat peníze a jak někoho třeba zbytečně pošpinit. No ale tak hele, miliardy tun mrtvejch. Tam píšou těch aha. Zní to pěkně. Je pravda, že to zní pěkně a ten článek se tím prodá. No prodávej tadyhle, ale co v emisích škodí? Oxid uhelnatý, CO, oxid dusíku, uhlovodíky. No tam uhlovodíky, člověče. To máme v těch uhlohydrátech, viď? To jsou nějaký ty stavební kameny naší potravy, že jo, uhlovodíky nějaký, že jo. Já myslel, že to je v těch internetech. Jo, v internetech. Tak už ty internety zakázala. Co tam ještě máme? Přízemní ozon, hele, je dokonce v těch plynech. Pane jo. Tak si vem, ozon je nahoře, že ozon prostě tam mizí a oni ty auta vypouští ozon. Tak čím víc aut, tím víc ozonu, ne? Takže čím víc emisí, tak tím nám bude tady líp, ne? Co? No já nevím. Já si osobně myslím, že když někdo dokáže nabízet čištění aut ozónem, tak proč trošku toho ozónu nevydávat i z vejfuku? A tady jsme byli mladí, tak byla kapela Ozon. A to bylo něco, to byla party. Teda, já je pamatuju. Ozon. Jako bych tam s nima byl a letěl. Jak to bylo, člověče? A už nevím, už je to dávno. Hafojáru. Jak na plyny reaguje mozek? Ale, No, můj mozek reaguje na plyny jako různě, no. a jak reaguje tvůj mozek na ty mé plyny? No. Abych řekl pravdu, tak mě to úplně jako nevlastní, no máš to zkontrolovaný, podhomologovaný od prodejců, takže emise máš dobrý. No výborně. Je to v kapse. Je to v kapse. Je to v kapse. A co máš po ní? Co mám já? Já tak trošku odlehčím atmosféru a připravil jsem si pro tebe hned několik věcí. To jsem se bála. To není normální. Aha, jedeme. A nejdřív bych ti chtěl říct něco o počasí. Ale počasí. Každýho zajímá počasí, jak bude dneska, jak bude zítra, jak bude, až pojedu na chatu, jak bude, až půjdu do školy, jak bude, až půjdu do práce ráno, jak bude, až se budu vracet, jak bude prostě v tom mojem okolí. No pěkně bude. Já jsem si připravil specialitu, jak bude ve Španělsku. Ne. Ano. Tak. Takže prosím tě, nad celým Španělskem bude bezoblačno. Ve Španělsku ve volbách v únoru 1936 zvítězila Lidová fronta. Jejíž součástí byla komunistická strana Španělska, Španělská socialistická dělnická strana, odborová ústředa UGT, leví republikáni a podobně. Vojenské špičky vedené generály San Juriem, Frankem a Frankem se rozhodli vládu složenou z levých republikánů svrhnout. Na Pasarán. A proto soustředili své síly. A na pokyn ve zřejmé dohodě s italskými fašisty a německými nacisty dne 17. července 1936. 1936. To už bylo, ne? 1936 ještě jednou. To si myslím, že pamatuju jako malý hříbátko. Toto lítalo, viď? Toto lítalo.
Sem a tam a zpátky jak do pohádky. Sem a tam. Bomba sem. No, Bomba tam. každopádně, mezi těma bombama a v roce 1936 rozhlasová stanice Ceuta odvysílala smluvené heslo. Nad celým Španělskem bezoblečno. Vypukla skoro 3letá krutá občanská válka. Tak vidíš to, udělá se hezky, je z toho válka je Španělsku, viď? No, tak si to řekni. Bavilo by tě vzít si mačetu, vzít si podkovy, vzít si nábojnice, zbraně a jít bojovat za sněhu, na mraze, v blátě, v dešti. No, Bavilo? třeba trochu jo, viď? Zabíjet cizí, to by ne. No ale v zimě. Ale proč? To. Vždyť můžou Já počkat, bych se počkal na léto, ale to je pravda. musí počkat, až bude bezoblačno. Bezoblačno. A co to máš za noviny, prosím tě? Jo, u mě za noviny. Co to bylo za plátek? Já mám pocit, že tohle bylo halo. Halo, to se stalo? Bylo bezoblačno. Bezoblačno. Tak to je... Aspoň jsme se dozvěděli něco pěkného k té historii. Já mám historii strašně moc rád, protože historie se strašně ráda opakuje. Takže zase může být hezky a posere se to. No ale to máme štěstí, že nepadají hovna s hákama. No je. To by to ale To drásalo. by to lítalo. To by to lítalo. No. A aby jsme nebyli tak negativní, nejdřív emise, potom teda bezoblačnou, ale válka. Myslím, že mám pro tebe připravený i recept. A je. Recept. To bys... Nějaký se slámou asi, viď? Jaký? Se slámou. Nebo se senem. No, nejsem si úplně tak jistý. Obrok! Tak koukej. Zajímá tě to? Možná. Já bych vám chtěl říct, vážení páni, vážené dámy, A mě ne? samozřejmě, že koňský páni a koňské dámy. Pro koho jiného to asi čtu? No. Já. Mám připravený recept na mroky. Co? Na mroky. Víte, co jsou mroky? Tak asi nějaký malý mrožové, ne? Myslím si, že to si zaslouží delší studii, které se budeme věnovat možná už brzy. Každopádně na mroky potřebujeme cibuli, sušené fíky, 4 plátky vepřové šunky, čili řetkvičky, chléb a mléko. Mlíko a slaninu. Přesně tak. To by byl nějaký komouš, ne? A ještě k tomu cibuli a sušené fíky. Díky. No. To je žrávo. Babica hadr. Koni, já jsem nestranný, ale můžu ti říct, že tady ta strana, tady toho deníku, tady toho plátku, mi leze do zdrama. Ale. Těma, jo? Já. Proč to děláš? Děláš teď mě v mém nozdře. Ještě mi ten recept, ať jsem takový poučený, stranický. Tady je. Cibuli nakrájíme na drobné kostičky. Spěníme ji na olivovém oleji. Na panenském olivovém oleji. To já rád. Přidáme šunku a 2 minuty restujeme. Potom přidáme nakrájené fíky, které jsme předtím nechali 10 minut ponořené v mléce. No pardon. A jak je tam můžu přidat potom a potom napíšu, co jsem měl udělat předtím. No tak musíš chápat, ne? Snad. Dáš je tam, potom dáš mlíko, slaninu,
Nearestuješ to? No právě, že ne. Ne? Ne, ty fíky už v tom mléce měly být. A já je z mléka vyndám a dám je na pánev. No, Ale ale proč to píčou až potom, co je dám na tu pánev? No. Pán nepřemýšlí. No, ano. Je to pán. A co ještě s tím udělám, když to odestuju všechno? No to celé posypeme drceným čili. Naneseme na předem připravené topinky a ozdobíme řetvičkami. Ale já teda nevím, ale o chlebu tam opět nebyla řeč a už musím mít topinky. Tak když už to celý udělám, tak se to přečtu, že potřebuju topinky do prdele. No ale tak musíš si kopět topinkovat, že jo? Ten tam taky není napsaný. No, k tomu musíš mít ještě elektřinu koupenou k tomu. No. A plyn, jestli máš plynový spodák. Znám kamaráda, jmenuje se Adolf, ten jich má hodně. No ale to jsem ti že mu přišel učit za plyn a nějak to nevydechal, člověče. No, už se dlouho neozval, tak nevím, co se s ním stalo. Je to půjně. Je to kůň. Každopádně, tady je recept, děkujeme panu Josefovi z Velkých Opatovic. Pepa! Pepo, jste jednička, ale příště přijďte radši něco trošku smyslnějšího. Super. No, to bylo něco málo receptů. Já bych ti tady ještě možná přečet vtip, abychom se také zasmáli. Potěš mě. Ale tady nějaká paní, to bude asi nějaká studentka univerzity Jana Amose Komenského. No tak. Hele, pane vrchní, ten řízek je cítit rumem, volá muž. Číšník přistoupí 2 kroky od stolu a praví. A teď? A to jsme se zasmáli. Tak, to bychom měli. Vážení, tento způsob léta zase je poněkud nešťastný. Štěstí, neštěstí. No, Víno, ano. víno, A nebo 66,60. nebo Hele, pivo. Pivo! A to je ono. Takový pivo to musí být. Bohužel, pivo je metla lidu. Metla lidstva a koňstva. Nejen těch. No ale hele, tady je to víno, hele. 66, 60, to je satanávo číslo, 666. A navíc 2 plus 1 zdarma. Ne. A máme to ve slevě, v Lidlu. Proč to tak je? A to co ji platí? Červené víno suché. Výborně. Tak já nevím, ale já půjdu nakupovat, protože mít 2 plus 1 vína, k tomu tadyhle se tenhle nějakýho, to by ne. Nakoupíš toho hromadu, stejně jako tady nakoupil starý pan Albunda. Znáš pana Albundu? Bunda jsem. Bunda tam. Bunda tam. Tak ten jo, nakoupil. Je tady vyfocený na bicyklu. Bicykl. Bohužel panu Albundovi je už 69. 59 dokonce. Je to starší pán. A kdo si tady v tom neuvěřitelném bulváru, který snad nebudu radši ani jmenovat, abych je zbytečně nešpinil nebo nečernil, ho tady vyfotil, zveřejnil a napsal mu, že tady ten pán, který mu je 69, tak si dovolil dojet na nákup, právě na ten nákup, na kole, jenom v trenýrkách. Tak to je průser, ale že se dovolil takhle. Vážení, co pak je vám do toho? Já bych mu to nepasíroval takhle se promenádovat jenom v trenkách na kole, to je na pokutu. Kam to ten svět koní spěje?
do krámu, za slevy na Lidl. Myslím si. No, možná jako takovou zajímavou tečku se tě ještě zeptám. No, Byl jsi někdy v Malibu? ani ve velkém bůh jsme byl. Dobře. To bylo starý, víš? To je vtip starý jak... No. A říká ti něco Halux? Vážení, víte, co je to Halux? Vážení nevědí, vidíš to koní? Já taky nevím. Nevíš. Někdo se nudí a tak očividně v tom stejném bulváru fotí nohy slavných osobností, speciálně těch ženských, No. a pokud některá z nich má palec na noze, Každá má palec na noze, ne? no samozřejmě, ale někdo ho má tak, někdo onak, někdo ho má rovně, někdo doleva, někdo doprava. A pokud tady ty dámy, dívky, ženy, herečky, zpěvačky, slavné osobnosti, herečky, ten palec mají jinak než normálně, tak je vyfotí, napíše, že to je fuj a nazve to Haluxem. Aha. Opět, vážení, otázka k zamyšlení. Zajímá vás to? Koní, zajímá tě to? Ne, Kdo má ne, jako ne. nohu? No. Když je ta ženská jako pěkná, tak jako, to bych se nepodíval, viď, ale abych sledoval, jestli má jako pras doprava, doleva, to mi jako v celku bůř, no, to je pravda. Já si myslím, že v tomhle světě se řeší hromada věcí, které se řešit nemají, a naopak přehlíží se hromada věcí, které by se řešit měly, ale nikdo to nedělá. A to je moudro. To je moudro dnešního dílu. Možná na závěr bych se napil z tohoto dobrého šálku čaje. Tak. Lahodný čaj. To je ono. Jako doma ve stáji. Tam je tak krásně. Přijďte se za náma podívat někdy do stáje. To bylo neslušné, pardon. Musíme taky udržovat základní etiketu při konzumaci čaje. Je to tak. Takže, abychom se rozloučili. Povídej. Naschledanou. Je to v kapse! Je to v kapse, čau! To dále. Já už je to sluchátko do prdele, práce. Stáhni to sluchátko, prosím tě. Jak mi dej to sluchátko, člověče. Nebo že by šli, já neslyším. Jo, dou mi, ale já neslyším. Prdel. Dám si to na maximum. Tak jo, já slyším úplný hovno. Ale jdu, jo? Jo. Dáš 3. Dáš 3. Dáš 3. Docela Ty krávo, já bych spal. spal.
něco. Ne. Tady to bylo znova. Koni, vypadá to, že nám chceš něco říct. No, velmi důležitá věc. Naše kulturní dědictví. Jeho málo. To je blbost, to tam nedávej. To je blbost, to tam nedávej. Existuje plno lokalit, kam bychom mohli... Ne, taky pičovina, taky ne. Ne, taky pičovina, taky ne. Víte, ono tohleto netejtaraření je vlastně tak trošku zakázaný. No jo, ale co na plat? A taky pičovina, to tam taky nedávej. Ia. No, teďka jsme na poli, kde v podstatě skoro nikdy nic nebylo. Vždycky to bylo jen takový pole, kam se vyvážel hnůj, nebo tady lidi farmařili, pěstovali obilí a tak. Není tady žádný hradiště. Opravdu není. Na hradiště a podobné věci chodit nesmíme a nemůžeme. A je to dobře, protože by se naše kulturní dědictví rozkrádalo. Buďme proto takový a choďme jenom tam, kde nemůžeme způsobit škodu. A spolupracujme s archeology. To zní velmi vtipně, když mám také ten ksich na sobě, ale to by vypadalo, jako že si to dělám prdel, to by také nešlo. To radši nedáme vůbec. To radši nedáme vůbec. Je v kapse. Je v kapse.